lidi, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa a dneska tu máme vesničky, třetí díl, o který jste si už hodně zase psali a jak jsem slíbil, tak i dodržím. Máme tu dneska přes 40 lidí, takže tohle video bude určitě na dvě části, ale natočím to hned, aby hráči neopustili klan, ve kterém byli. A napsal jsem, ať hráči ještě pozdraví do videa, takže zdraví Petaxl. Peta zdraví, nebudu to číst dál. A Benjo asi tak trošku naznačil. Neukážu Petaxle, sorry. Počkej, vlastně jo, ten chtěl ukázat. No dobrý, takže připisuju, ale to už máme 41 lidí. Bože. Tak. A jako prvního tu máme Cilipapu z klanu SK Mordpata, takže se na něj vrhneme. Takže Cilipapa, level 86, Silver Liga, asi níž na schvál, v klanu SK Mordparta, ve kterém je mimochodem i Fivko, fakt hodně známý youtuber. A jdeme na to, takže je tu čerstvá Townhall 9 a máme tu už Queenu na dvojce, dva X-Bowy, Dark Elixir Storage na čtyřce, Kinga na osmičce, Arche Taurky na desítce, Kanony na desítce, Mortary na šestce, RDFka na šestce, a jedno na trojce, který upgradeuješ. Takže opravdu je vidět, že přibyl Archetauro, tamhle RDFko a jo, je poznat, že je to nová Townhall 9, takže je vidět, že ještě něco děláš v Loborce a mrkneme se ti na trupy. Takže vidím, že máš i možnost pro Go Wipe, máš golemy, velký hogy a miniony. Hogy máš teda na jedničce, takže asi moc nepoužíváš. Miniony na trojce, Pekka na dvojce, Drak na trojce a takovýhle ty základní trupy na pětce, kromě Gianta a Goblina. Goblin je přece jenom méně používaná trup, takže asi neutočíš. A Giant to teda nevím, to by si možná mohl upgradenout, ale zase je na tobě. Pak máš Rage na pětce, Heal na pětce, Jump na jedničce a Lightning Spell na trojce, to jsme na to úplně stejně se spellama teda. Takže super, super vesnička, vyjavila si nemaxovaná tohle osmička, úplně super. A jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Špeka, taky čerstvou Townhall 9 z té stejného klanu z SK Mordparta. Level 91, dva X-Bowy, Queena na dvojce a Kinga nevidím. Jsem slepej. King na desítce. Dark Elixir Storage na čtyřce, tady vidíte novou Wizard Towerku dole, takže je zase jasně vidět, že je to čerstvá Townhall 9. Pak tamhle u Gold Storage vpravo. RDFko, který se upgradeuje na trojku a jinak zase všechny na šestce. Archetype na desítkách. Kanony na desítkách a zdi dáváš na osmičky, někde ještě na sedmičky, ale to jsou ty nový, stáhnou sedmičky. A Clan Castle 5, takže luxusní, drily 3 a jako luxusní bejska, stejně jako celý papa namaxovaná tohle osmička jste byli. Vybyla se mi baterka, ale pokračujeme a mrkneme se ti na trup. Takže takový tyhle ty základní trup, až po Hezarda na pětkách, Healer 3, Drak 3, Pekka 3, Minion 4, Hog 4, Valkyrie a Golem, takže můžeš taky go wipe. Rage na pětce, Jump na jedničce, Heal na pětce a Lightning Spell na pětce. A přece jenom už jsi vyšší level, takže jako super. Takže jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Belkola TR z klanu Czech, hashtag Zero, level 44 Silver Liga a Townhall 6. Takže jak vidím, Mortary 4, RDFka 4, Wizard Taurky dáváš na dvojku, Archer Taurky na šestce, jestli se nepletu, na sedmičce teda, pardon. A Army Campy na pětkách 2, 3, takže ty už máš vlastně na, ty máš 3 campy. Mhm. Takže tohle vypadá na docela, kromě těch zdí, ty zdi teda je vidět, že na nich makáš. Tohle je docela pěkně našlápnutá Townhall 6 a ještě ty kolektory a miny. Miny máš na maxu a kolektory ještě můžeš na jeden levlík, tady ty dva na kraji. Ale myslím si, že jako dobrá bejska,
tady by ses mohl vyzvednout pár v kolektorech, ale určitě dobrý a mrkneme se ti na trup. Takže základní trupy až po Wizarda jako vždycky na trojkách a healerku na jedničce. Myslím si, že jako je to bomba, protože přece jenom mít draka na levelu 44 je jako už těžký na něj vydělat, takže je každopádně jako dobrý. Lightning spell na trojce a heal spell na dvojce, což je takový opravdu na tvůj level bomba. Takže jdeme na dalšího. Jako dalšího to máme Daniel Freemana CZ z klanu CZSK Youtubers 2. Když si o to psal ještě úplně poprvé, tak byl taky v klanu CZSK Youtubers 2, ale ten se rozpadl. Pak mi napsal z klanu CZSK Pohodáře a teď už je zase zpátky v Youtubers 2 v jiném klanu s jiným lídrem. Takže ti děkuju, že pořád chodíš takhle do našich akademií a pomáháš tam. To je o tebe fakt super. A teda jdeme na tebe, takže Silver League level 50, Town Hall 7. Já abych nekecal kraviny, já to takhle odhaduju, jo, protože tohle na tomhle 8, děláš tamhle 8, což si mohl teda ještě počkat. Ty zdi, já mám takhle kamaráda, ten je level necelý 40 a má všechny zdi na krystalu, takže na tom by si mohl ještě teda trošku zamakat na těch zdích, ale přece jenom jich máš hodně, ale i tak. Wizard Tourky na trojce, Mortary na pětkách, kanony na na osmičkách, což je na tvůj level fakt bomba. A čertavorku osmočka, Kinga děláš na dvojku, na trojku dokonce. A Clan Castle na čtyřce, na trojce. RDFka na čtyřce a Mine a Collector je takovej ten nižší levlík. Barak si v pohodě, tady ty dva možná doupgradenout a 180 místa v kempech, což je opravdu luxus. Takže v pohodě, dobrá bejska a jdeme na trupy. Takže takovýhle ty základní trup až po Wizarda máš na čtyřkách kromě balónů a giantů, ale jako na tvůj level je to docela jako dobrý, že máš takhle trupy na čtyřkách, jen tak dál, super. Už máš i v Dark Barracks miniona, na Hoga si ještě můžeš jako chvíli počkat, ale doporučuju ho, v tvých levelech se to fakt vyplácí. Healerka na dvojce, King si jede na tu trojku, Lightning spell na čtyřce, Heal spell na trojce a Rage spell už na dvojce. Takže bomba. A jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Imko Vrabela z klanu CZSK Youtubers, díky, že jsi u nás, level 81 a dost dobrá dvojková krystaliga. A hned na první pohled vidím Queenu na pětce a Kinga na pětce, 2x Bowie, Mortary upgradeuješ na šestku, RDFka máš na čtyřce, ty si určitě upgradeni. Vizajatavky na trojce, to by si taky mohl zamakat a Town Hall 9. Kolektory a Mine máš na 12, takže to je jako vidět, že po updateu si zamakal. Laborka ti svítí, kanony na 9, tak tedy na 10. A Archetaurky, ty máš opravdu na hodně nízkém levelu, ty je máš na 8 a na tvůj level je to bez urážky fakt hodně málo. Hayden Tesla 1, ty by si měl taky zvýšit a zdi už by si mohl taky začít dělat na 7. Každopádně máš takovouhle přece jenom trošku slabší jako defense, ale zase máš Clan Castle na 5, co stojí 5 mega, takže jako dobrý. To máš jako fakt hodně super, ale určitě, jak říkám, kanony, Wizard Taurky, Hayden Tesla a hlavně Archer Taurky, protože přece jenom na tvůj level je to na malém levelu. A drny na trojce. Takže jdeme na trupy. Tak, kromě goblinů máš všechno na pětce, což je hodně s tím se dá jako počítat, protože gobliny používá málo kdo. Draka na jedničce, toho bych teda zvýšil, nevím jak ho používáš, ale určitě do Clan Waru je to fakt bomba, takže toho bych zvýšil. Hogi na dvojkách, Miniony na dvojkách, Pekka na jedničce, takže můžeš Go Wipe, Golemy na jedničce, Valkyrie na jedničce, King, Archer Queena, Lightning Spell na čtyřce, Heal Spell na čtyřce, Rage Spell na čtyřce a Jump Spell na jedničce, takže spely by byly fakt jako v pohodě. Ten Rage by se mohl už dát na pětku teda, Heal taky. A Jump Spell ten je takhle v pohodě. Takže určitě bych doporučil ty draky a jak jsem říkal, ty Archetaurky. Tak jdeme na dalšího.
Tak, jako dalšího tu máme zhulenou veverku z klanu Czech, hashtag 1. Takovýhle klan jsem teda nenašel, nevím, jestli jsem si to špatně poznamenal, ještě to zkusíme s mezerou. Tak, teď mi to vyhledalo teda jediný klan, který je klouznutý. A tak se na to teda podíváme, tady vidím už vyšší levely, takže se podíváme po zhulený veverce. A já už se teda tohle video točím po druhý. A myslím, že tu teda nebyl. Jo, takže zhulená veverko, ty, to je jako fakt škoda. Protože přece jenom po takový dlouhý době točím vesničky a zrovna ti nenajdu, takže příště napiš, kde seš, jako jestli změníš klan, tak to prosím napiš. Dobrý, takže jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Dominikuse, který je v klanu Czech Clan, a teď mi zase někdo píše, takže jsem naštvaný. Je v klanu Czech Clan a je super, protože přece jenom Czech Clanu je strašně moc, takže mu děkuju, že mi dal hashtag. Teda klantek. Tak, klan jsem teda našel, ale Dominiku se ne. Takže se změnil klan a doplatíš si na to sám, že nebudeš ve videu stejně tak jako pro ostatní, který nenajdu. Takže samozřejmě se omlouvám, ale příště napište, že jste změnili klan. Jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Testara, BH1 Testar, z klanu Czech, level 73 a Gold Liga 2. A vidím Townhall 8, která má hezky našlápnuto, protože vidím Archer Tower 9, Wizard Tower 6, Mortar jedeš na 6, Kanony na 9 jedeš, na 10 jedeš, King 5, Queenku mít nemůžeš, upgradeuješ Dark Elixir Storage, což je super, Baraxy jsou na fine levelu, je vidět, že jsi i online, takže... Takže ahoj, a kolektory a miny ty máš přece jenom na menším levelu, já teda nechápu takovýhle ty velký levely, jak si tímhletím do prčic můžou získávat. Každopádně se mrkneme na trup. Takže kromě Wallbreakeru máš všechno na 5, healer na 3, drak na 2, miniona na 2, hok na 1 a valkyrie a golem na 1. Takže spely máš lightning a heal na 4 a rage na 3. Určitě bych zvětšil Rage, ještě o jeden level, jestli teda můžeš, to teďka nevím. A pokud možno heal na 5. A možná za chvíli bych už šel i na toho Draka 3. A toho Wallbreakera, protože přece jenom na 5 už jsou jako fakt dobrý. Tak jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Luky Secek 81, level 39 z klanu Česká Slezina. 1418 pohárů a Town Hall 7. Už máš Kinga na levelu 39, pane bože, to je opravdu hrozný luxus. Nevím, jestli jsi to nespídnul za gemy, ale opravdu King na levelu necelým 40 je opravdu bomba, protože já ho měl kolem 60 třeba, jo. Takže fakt bomba. Na tvém levelu opravdu super. Takže vidím Clan Castle na 3. Archer Taurky na 6, že by, ano. Pak tady máš RDFka na 2, jednu jede na 3, kanony na 6 a na 7 a mortary na 3. Takže opravdu na tvůj level jako klobouk dolů, opravdu super vesnička. Jdeme na trupy. Tak, trupy máš všechny na 3, kromě Wizarda a balónů. Healerku na 1 a miniona na 1, takže healerka je opravdu luxusní taky na takovémhle levelu. Heal na 1, ten by si mohl dát na 2 a lightning spell na 2. Takže opravdu bomba a jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího jsme tu měli Boba z klanu Czech Bank, ale bohužel jsem ho nenašel, takže se omlouvám a jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Buryho z klanu CZ plus SK, původně jsem si teda říkal, ježišmarja, tolik klanů zase bude, ale bylo jich tam jenom pár a hned jsem se zobrazil ten s nejvíc pohárkama. Takže díky bohu jsem tě našel a máme level 67, Town Hall 8 a jak jsem říkal, klan CZ plus SK, 1349 pohárků. Tak, klan Castle na 4, na 3, pardon, to už by si teda... mohl zvýšit pomalinku. Kanony na 8, Archer Tower na 8,
RDFka na 4, Drilly na 3, Kinga na 6 a ostatní takový ty průměrný levely. Takže máš opravdu krásný zdi, tady už vidím jednu osmičkou dokonce, takže jako fakt pěkný. A koukneme se na trupy. Tak, čtyřkový trupy, pětkový wizard. Na tvůj level si myslím, že je docela, i na tom 08, docela jako špatný, že máš trupy 4. Já už to tady přesně nepamatuju, ale vidím tady draka 3 a king na 6, ale čtyřkový trupy. To je podle mě hodně špatný. Já nevím, jestli útočíš jenom jako drakama, ale to je strašně drahý, takže to neodhaduju. A no, jako ty čtyřkový trupy teda, nevím. Určitě bych upgradenul trupy, ale jinak vesnička pěkná, takže jdeme na dalšího. Takže jako další tu máme Pikachu z klanu Lesní liga 2CZ, je tam lídr, ale bohužel z tohohle vidím naprostý prd. Jenom bych asi doporučil, máš jako dobrý zdi, ale asi bych je dal na pětku všechny. Když tady vidím ty krystalový a pak zase ty čtyřkový, tak určitě dej zdi na pětku, koukneme se na tohle, to bude šestková, odhaduju, ano. Ale jako bohužel nemám tolik času na to, abych prohlížel, co všechno máš za budovy. Takže se ti fakt omlouvám a když tak si napiš do dalšího dílu. Takže měj se a jdeme na dalšího. Ještě se teda mrkneme na trupy, to jsem zapomněl. Takže trojkový trupy. Kromě wallbreakerů, wizardů, balónů a goblinů, což teda, no něco bys ještě na tu trojku dát mohl, ale jinak jako, že máš Gianta, Ashera a Barbara, to je jako dobrý. Lightning spell na dvojce, heal spell na jedničce a healer, takže myslím si, že jako, že dobrý, no. Jenom ta pejska je škoda, že nemůžu ukázat. Takže jdeme na dalšího. Takže tu máme Xera, ale to jsem bohužel nenašel, napsal mi teda Klantek, ale nenašel jsem, jak vidíte, tak na konci je G6, já jsem psal i 6G, jako protože přece jenom jsou to hodně podobný znamínka, nebo prostě vypadá to stejně. A stejně jsem to nenašel, takže bohužel, zkus to znova a třeba se tady ten klan rozpadl, možností je hodně, třeba jsem si to špatně opsal, ale to opravdu si nemyslím, třeba jste napsal špatně ty, ale no prostě škoda a zkus to zase příště, takže jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme CZ Biga CZ. A k tomuhle vám vlastně, k tomuhle týpkovi vám povím vlastně jeden takový hodně starý příběh. Jednoho slunečného dne. Tenhle vlastně týpek měl jednou klan, který se jmenoval Czech New Clan, myslím, že nějak tak. A vlastně on byl toho lídr a ten klan vlastně, který on vlastnil, tak to byl můj první klan, český klan teda, do kterého jsem přišel. A fakt hodně moc se mi tam líbilo, byl jsem tam strašně dlouho, jako když jsem ještě nenatáčel, tak jsem v tom byl, protože když jsem začal natáčet, už jsem měl, myslím, že svůj klan, jo, bude to tak. A to jsem zrovna odešel tady od Biga. A jako fakt milej týpek a ten klan byl opravdu suprovej, hezky mě tam přijali, ale pak se nějak rozpadl, myslím, že lívnul lídr nebo mě nějak kikli, teď přesně nevím, ale už to je opravdu dlouho, bude to možná takových 11 měsíců, takže jako fakt jsem byl malinký level a fakt jako velká vzpomínka. Tak jdeme na to, takže Xbau 1, Xbow je 2 jakoby na jedničce, klanká se na 4, healerku tady vidím na Crave Campu, která se tam hezky poletuje, už je fialová, kanony na 10, archtorky děláš na 9, hidden tesly děláš na 3, rdfka na 4, wizardorky na 6 a drilly na 1 na 3, 1 na 2, takže pěkná vesnička. Já se jako ve vesničkách moc nevyznám, to se mě neptejte, já prostě jako můžu říct pěkná vesnička s utěšení, takže pěkná vesnička. Tak jdeme na trupy. Tak, my už jsme o tom teda sice kecali trošku, Kinga dělá na 5 a nemá Archer Queenu, ale tak jako no, jako level už by na to mohl mít trošku a má i Town Hall 9, takže, ale říkal, že na to se šetří, no. Tak,
Krupy na pětce, kromě balonu a wallbreakerů. Healerka na trojce, draka bys mohl dát na trojku. Pekka 1, Minion 2, Hawk 1 a Valkyrie golem na jedničce. Rage by si mohl dát na pětku, spell, heal spell na pětku bys taky mohl dát a lightning spell ten jako tak, on se moc nepoužívá, ne? A jump spell na jedničce. Takže myslím si, že seš trošinku s trupama po zádu, to by se trošku ještě mohl dohnat, ale každopádně jsem rád, že jsme se po takový době potkali a vítám tě u nás v klanu. Takže jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Lordy Tandu od nás z klanu. A jako popravdě musím říct, že tohle je hodně, hodně neaktivní člověk, který, neříkám, že na to kašle, nemá třeba na to čas, to je jasný ze soukromých důvodů, ale fakt jako na klešku moc není, jak vidíte, má zničenou bejsku. Upgradeuje sice něco, ale když jsem točil před pár dněma, myslím, že měl plný kolektory, nevím, jestli se s někým pletu, ale přece jenom je trošku méně aktivní. Takže jako jen takhle nakouknu, King 3, Hayden Tesla 1, Archdaurka 9, Canon 10, Drill na dvojce, Mortar na šestce, Wizard Tauka na pětce a Town Hall 8, level 65, CZSK YouTubers a 1426 pohárků. Takže bohužel z tohohle nic moc neuvidím. Takže jako promiň a mrkneme se ti na trupy. Tak. Kromě goblinů a balónů máš pětkový trupy, healer na trojce, drak na dvojce, což je dobrý, za chvilinku už ho můžeš dát na trojku, minion na dvojce, hog na jedničce a valkyrie na jedničce, rage na čtyřce, což je dobrý, heal spell na pětce je taky dobrý a lightning spell na pětce je taky dobrý, takže spell je máš opravdu dobrý, kinga už by si mohl dát na větší level a možná toho balóna a toho goblina, ale samozřejmě asi ho nepoužíváš, takže v pohodě, možná zvýšit aktivitu a ještě se u nás ohřeješ, ale zatím to s tebou nevypadá zrovna nejlíp. Takže jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Fildes F, který mi napsal, že je v klanu Czech. Na tohle ti s odpuštěním kašlu nebudu půl hodiny hledat klan Czech, protože stejně bych se nedohledal jejich tak moc, že není skoro možný, abych tě našel, musel bych hledat fakt dlouho a na to já ani nemám čas, takže příště, jestli jste někdo v klanu Czech nebo Slovák, nebo prostě takovýhle ty strašně používaný klany jako jména, tak si napište klan, tak jinak vás neukážu, takže se omlouvám a jdeme na dalšího. Zachytil jsem bug, když se podíváte na donate dole, tak je černobílý a tohle není žádný efekt, protože to já bych asi ani nedokázal, nemám na to program. Vidíte, že tady je donate. Teď se to zakrylo, bílej a tady zelený a můžu přitom dávat, jo. Ale nedám. Dan, zdraví do videa. Takže super a pokračujeme. Tak, jako další tu máme Lukas H, level 68 z klanu CZ Klan SK, 1413 pohárků a nemáš ligu, takže si asi ještě moc neutočil. Každopádně zdi na 600, to je na tvůj level ještě jako docela dobrý, ale už bys to mohl zvyšovat. Drill na dvojce, Wizard Tower na trojce, Arch Tower na devíce a na osmičce, RDFka na čtyřce, kanony na devíce a takovýhle ty okolní budovy, ty jsou na průměrně dobrém levelu. Kick na čtyřce a máš hodně Dark Elixirů, se mrkneme. 17 tisíc, 18 tisíc skoro, tak ty asi upgradeš Kinga na pětku, aby měl ability, což je super. A koukneme se na trupy. Tak tady je vidět, že už děláš trupy na pětku, vidím Barbara a Wizarda, což je super. King na čtyřce, Dragon na jedničce, to by si mohl zvýšit. Výšit Pekka na jedničce, Valkyrie, Hawk a Minion na jedničce. Spely, to by si mohl dát, no spely máš na dobrém levelu, možná ten Rage na čtyřku. Každopádně, myslím si, že dobrý, tamhle osmička je v pohodě a jdeme na dalšího. Fifa a Petráček zdraví do videa. Jako dalšího tu máme Devgana CZ z klanu CZSK YouTubers, našeho solídra, který už je u nás dost dlouho. Level 54, necelých 1400 pohárků a Town Hall 7. Town Hall 7. Takže Mortary na čtyřkách, RDFka na čtyřkách, Wizardovky na trojkách, Architaurky na
jedeš na osmičky, což je dobrý na tvůj level. Clan Castle na trojce. Ano, na trojce. King na jedničce a Tesla na jedničce. Asi je tady víc, dvě Tesly. Drill máš jenom jeden, můžeš, takže drill na dvojce. Barak si máš opravdu na na bombovém levelu. Tohle bych si taky přál, protože já jsem strašně líný upgradeovat baraksy. Každopádně mrkneme se na trup. Takže, jedeš trupy na čtyřku, už máš i vizáry na čtyřce, takže ti zbývají jenom přece jenom ti ty asi nejméně používaný trupy, teda co jsem aspoň koukal v tomhle videu, jako je balón a goblin, ty máš na trojkách a ještě giant na trojce, toho asi budeš upgradeovat nebo upgradeuješ. Spely určitě upgradeuj rage, ten máš na jedničce a možná ten heal na čtyřku, jestli si na to dokážeš našetřit. Každopádně jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme zombicka a ten by měl být rád, že napsal zprávu do inboxu, protože jinak by ho nenašel. On teďka lívnul od nás nedávno z důvodu toho, že jde pomoct nějak kamarádům do klanu. Takže level 77 jako já a jsou vidět opravdu velký rozdíly ohledně mě. Dark Elixir Storage děláš na čtyřku, Wizard Towerky na šestkách, Kanony na desítkách, Archer Towerky na desítkách, King na pětce. Takže ty máš opravdu, jdeš na sedmičku, tohle je opravdu vymakaná, tamhle 8, jdeš na to fakt dobře a je vidět, že jsi pochopil strategii hry. Tesla, jdeš na pětku, teda aspoň tady jednu vidím, jednu jdeš na čtyřku, jednu na pětku. Takže opravdu, opravdu bomba. Mrkneme, ještě RDFka na šestce jsem vynechal a drilly na trojice, takže to je opravdu úžasný. Takže jdeme na trup. Takže pětkový trupy, což je normální, healer na dvojce, drak na trojce, Pekka 2, Minion 3, Hogrider 3 a Valkyrie 1, Rage na pětce, heal na pětce a lightning spell na pětce, takže spely jsou fakt v pohodě. Hog na trojce je taky dobrý a drak a takhle dobrý, pětkový trupy jsou v pohodě a King 5. 1357 pohárků a jsi v klanu z HGS, klan CZ, lomeno CZSK. Takže jdeme na dalšího. Jako dalšího to máme Štěpána z klanu CZ/SK. Já si teda myslím, že tady těch klanů bude milion, ale abyste neřekli, tak se podíváme na klan CZ/SK. Takže v tomhle se mi hledat fakt nechce Štěpáne, takže se omlouvám, ale příště napiš klentek. Jdeme na dalšího. Jako dalšího tu máme Ondráka 007, který byl vlastně se mnou v akademii CZSK YouTubers 2, z toho si taky psal komentář, ale bohužel akademie se rozpadla díky jednomu supervýmu člověku a bohužel tady je více lidí, kteří chtěli ukázat a nejde to, protože prostě nejdou najít a to z důvodu toho, že jako nepsali do inboxu a tak, neměli co lídra a prostě není možnost, jak je najít, protože v přátelích nemám, takže se mi ani ve friends nezobrazí. Takže tohle je opravdu velká škoda a je to opravdu, no, jak říkám, škoda a my jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího to máme Misoka z klanu Slovak Angels a ještě poznamenám, že jsem se koukal, jednou jsme měli klan na schvál do Slovakia a Slovak Angels je mimochodem jeden opravdu z nejlepších klanů na Slovensku. Neříkám, že nejlepší, ale v top 200 je určitě a jako opravdu hodně luxusní klan. Jak vidíte, mají plno a je to klan level 3, opravdu i hodně vyhraných war, takže jako luxus. A jdeme na Misoka. Takže Misoko level 93 z klanu Slovak Angels, necelých 1900 pohárků, což je opravdu, jako, ne ty pohárky teda, ale, takže opravdu, jako, tohle je něco jako byl Špeko, tohle je opravdu luxusní, tam měl 8, Špeko už je teda 9, ale nevadí, takže King 10, RDFka na 6, Archer Towerky na 10, Kanony na 10, Wizard Towerky na 6, plný sklady elixírů, Dark Elixir Storage na 4 a zdi na 7, což je pěkný, drilly na 3, mortary na 6 a
opravdu i pěkně, jako kolektor i miny na 12 a místa v kempech máš 200, což by si možná malinko už mohl zvyšovat. Já se na to taky postupně budu vrhat, zní mě. Každopádně tohle je opravdu moc pěkná bejska a koukneme se na trupy. Já jsem teda očekával, že už tady budeš mít i šestkový trupy, protože jako fakt pěkný seš, jakoby v klešku, žádnej dvojsmysl. Takže reach na pětce, spely máš na pětkách všechny, to nebudu jmenovat teďka. Hawk na trojce, Minion na čtyřce, Pekka na trojce, Drak na trojce, Valkyrie a Golem na jedničce. A normální pětková arma, takže jako opravdu pěkný. Opravdu hezká vesnička. Stejně tak jako Špeko, tohle jsou zatím dva asi nejvyšší levely, co jsem tady doteďka ukazoval, jo. Tak, jdeme na dalšího. Tak, jako dalšího tu máme Petráčka, který si v ukázání vesnice psal už před pár týdnama, ale jelikož ty vesnice nevyšly, tak ho teda ukážu teďka, protože přece jenom tohle je nejsilnější vesnice, kterou vůbec jako obecně ukazuju ve vesničkách. Tady vidíme, že má skoro všechny zdi na osmičkách, už jede dokonce na devítky, což je opravdu ty bláho. Hayden Tesla na sedmičkách, X-Bowie na trojkách, Mortary na sedmičkách, Kanony na jedenáctkách, Archtarky na desítkách a opravdu ty zdi, to je úplně něco úžasného. Vizertaurky jedeš na sedmičku, King na desítce a Queena na desítce. Ty Hayden Tesla hlavně, to musí být demiček, prostě to je úplně... Drill jedeš na čtyřku dokonce, to je úplně samozřejmě devítková tamhol a jako já se na tebe takhle často koukám a opravdu ty seš strašně silnej, 220 místa v kempech a mimochodem Petráček je youtuber, kdo to neví, určitě se koukněte na jeho kanál, který máte v popisu videa a RDFka na šestce, takže se mrkneme na trupy. Takže ty už jedeš trupy na šestku, tady vidíme Barbara, Archera a Janta na šestkách. Balon na šestkách, což je Max, pak tady máš na Maxu Healera, pak máš na Maxu Hogridera, pak máš na Maxu Spelly 2, Rage a Heal. Jump Spell na dvojce, Lightning Spell na pětce, máš Lava Houndu dokonce na dvojce, což je opravdu ty bláho. Wizard na pětce a Goblin a... Wallbreaker na pětce, tohle je opravdu ještě Pekka na trojce a Drak na trojce, tohle je opravdu úžasný, takhle silná vesnice, to je prostě úžasný, nejsilnější vesnička zatím v tomhle let's play, v téhle sérii teda, a už se zase opakuju, tohle by bylo pro tuhle tu část všechno, protože už se blížíme ke 30 minutám a samozřejmě já hned pokračuju v natáčení, ale vy uvidíte vlastně, ne ke 30 minutám, já to vlastně mám rozdělený, takže vy už je to víc minut teda. Každopádně, pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, opravdu to stálo hodně práce a jako těch komentářů bylo strašně moc. Pokud chcete svoji vesnici ukázat do videjka, tak napište, samozřejmě nebuďte sobci, abyste nebyli v každém dílu, to vás pak ani neukážu, já si to přece jenom budu radši číst pořádně. A já se na vás těším zase u dalšího videjka. Já se teda vrhnu na točení, ať nezdrhnete z nějakého klanu, ze kterého jste si psali. Takže pokud nemáte ještě, tak dejte odběr, tím mě fakt strašně moc podpoříte. A já se na vás těším zase u dalšího videjka. Čus.